Hej, Timro. Chytni aspoň něco. Chytni aspoň Peťu. Tak jak on se mnou to dělá. No. Zatáh mi za vás. To máš víc? Peťa si hraje. No, tak. Umra je dobře roztrhaný. Koupil si pláštěnku za $4. Už mě rozprávili, tak? No. Má holinky. Obalil si ty holinky takhle. Izolepou. No ale mokré je anyway. To vypadá, jako kdyby se povstal. No. Prosím. Žádný ryby. Žádný ryby. Přitom mi tady je v té vodě